Ahoj, zdravím vás všechny fanoušky Gameconu a dlouho jsme přemýšleli, co si pro vás připravit do tohohle videa. Pak jsme se shodou okolností dozvěděli o tom, že Vláďa Chvátil připravuje novou deskovou hru a tak samozřejmě to je úžasná věc. Takže jsme okamžitě oslovili a on teda souhlasil, že ještě než hra vyjde, tak nám poskytne, dalo by se říct, takovou beta verzi, kterou si dneska ukážeme a potom na Gameconu uvidíte, co opravdu obsahuje. Jak můžete vidět, uvnitř žádná ještě velká krabice není, to nás bude čekat až později. Tak, na úvod tady máme zjednodušená pravidla. Ty nám říkají, že hra se bude jmenovat Codenames, což je teda anglický název. Český název se teprve řeší a věřím tomu, že na Gameconu už hru najdete i pod českým názvem. Takže se podíváme, co tady všechno teda máme. Tak. Jak můžeme vidět, jedná se o čistě karetní party hru. Je zde spousta kartiček s různými barevnými symboly. Věřím tomu, že pravidla nám odhalí, k čemu přesně jsou. Teďka si spíš projdeme jednotlivé materiály. Tak. Tady máme vlastně všechno, co ta hra obsahuje. U většiny party her samozřejmě není důležité takový obsah krabice, krásné figurky a podobné. Jde spíš o ty herní mechanismy a ty si přiblížíme během dalších vteřin. A v tuto chvíli jsme si s naší opětovou kameramankou vyzkoušeli variantu pro 2 hráče. Standardně hra má pravidla pro 4 až 10 hráčů, ale v případě, že byste chtěli zahrát nějakou lehčí party hru, pravidla pro 2 hráče se mohou hodit. Standardně se tedy hraje na 2 týmy, kdy každý tým má jednoho kapitána a zbytek lidí odhalujících agenty. Herní kolo probíhá tak, že kapitán řekne jedno klíčové slovo a k němu nějakou číslovku. Klíčové slovo by se mělo vztahovat ke kartičkám vašim na tomto stole a číslovka určuje jejich počet. Jaké jsou vaše kartičky, zjistíte na této kartě, kterou mají kapitáni před sebou. Je to mapa města, kde jsou rozmístěni agenti, každý tým má svoji barvu. Modrá barva pro jeden tým, červená pro druhý, béžová označuje civilisty a černá je agent, který nesmí být odhalen. Pro tým, který ho odhalí, hra končí. Na tomto herním plánu jsme si vyzkoušeli například klíčové slovo zvíře, číslovka 3, které odkazuje na slova myš, tygr a lev, která byla postupně odhalena a poté označená kartičkou odpovídající barvy. Každá označená kartička znamená bod. Na herním plánu je teda spousta barev. Řekneme si teda tím pádem k tomu ještě průběh toho kola. Pokud vždycky odhalíte svého agenta, je označen vaší barvou, všechno je v pořádku a můžete pokračovat dál s daným klíčovým slovem. Pokud vyčerpáte všechny možnosti, v našem případě byly 3, vaše kolo končí. Pokud byste ale přitom odhalili slovo, které by skrývalo agenta druhé strany, tak soupeř získává bod a vaše kolo končí. V případě, že byste našli civilistu, čili jedno z těch béžových políček, tak vaše kolo pouze končí a hraje druhá strana. A pokud byste měli opravdu velikou smůlu a narazili na tajného agenta černého, tak váš tým prohrává. Do hry, až půjde do prodeje, se chystá ještě jedno malé vylepšení, by se dalo říct. A to je časomíra, klasické přecípací hodiny, které znáte z mnoha jiných deskových her. A to z toho důvodu, aby kapitán týmu měl přece jenom to rozhodování, jaké klíčové slovo použít, nějak časově omezené. Nechceme přece, aby nad tím přemýšlel půl hodiny, ale aby hra odsýpala. Celkově, co se dá říct o variabilitě této hry, myslím si, že pokud vás bude bavit, tak vám vydrží na mnoho a mnoho večerů, jelikož v balíčku máme dohromady nějakých 400 slov a 40 mřížek, které ukazují rozmístění agentů, takže těch kombinací je opravdu neskutečné množství. A v tomto vám případě mohu popřát pouze hodně štěstí při výhře.